Z tvého pohledu, jak to bylo těžké utkání dnes? To každý utkání je těžký, no, ale myslím si, že jsme byli lepší od začátku zápasu. Jenom jsme to se nemohli odskočit a pak jak padl ten čtvrtý gól, tak si myslím, že už bylo po zápase, no. Oni už ani se ani neměli sílu podle mě jako to otáčet tady. Už to myslím, že tady poslední 10 minut už jsme hráli jako sice to třeba jako nevypadalo z hlediště, ale myslím si, že bychom to jako dohráli, tak. V celku jste si vypracovali hodně šancí, ale nedali jste. Čím to je? Tak to je klasika, no. Kdybychom to dávali ty šance, tak nehrajeme tady, že jo. To je asi takhle. No. Já nevím, co na to říct. No.